Ahoj lidi! Ahoj! Máme tu další video, 7 sekund challenge. A teď jsem mluví s Egrou. Čau! Dneska budeme mít, kdo neví, jak se to hraje, my to řekneme, že někdo dělá nějaký úkol za 7 vteřin. Sekund. No sekund, to je jenom. A kdo začne? My rozehrajeme na kamenušky papír teď, jak to všichni znáte. Ne, neznáte. Kamenušky papír teď. Jo, začínám. Brácha začíná. Takže. Dáváme úkol. On si tam napsal nějaký úkoly, prostě pro mě a já pro něho. Tady ten papír je můj. Tak, za 7 sekund udělej 5 dřepů. 3, tak říkej. 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobré. Teď já tobě. A už ho to stihla. Teďka Nikita musí držet knihu na hlavě 7 sekund. 7 sekund? 3, 2, 1, teď. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wow! A fakt dobrý. To je nejlepší! Teď Nikita. Za 7 sekund pohlaď kocoura. 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, Pohladila. 5. Dobré. Ukážeme vám našeho kocoura. Jmenuje se Franky a je hrozně takový hlasatý. Je příjemný. A je čokoládový. Pozdrav, Franky. Jestli máte takovýho kocoura, napište Nikitovi Do komentářů. Tak. do komentářů. Tak, to bylo. Takže každý má, ty máš 2 body, já mám zatím 1, ale jdeme ještě na druhý úkol. Tak. Ne, počkej, proč já mám? Ne, ty máš 1 a já mám 1. Ne, ty jsi už splnila 2 rázy. 2krát. Už jsi splnila 5 dřepů a kocoura. Pohledě. Jo. Tak. Já mám 2, Nikita má 1. Teď Nikita bude mít určitě. Protože mám to. Teď Nikita musí udělat 5 kliků. Tak jo, řekni. 3, 2, 1, teď. Jak vidíte, on to dělá. Ježiš, já nepočítám. Dobrý, stihl jsem to asi. Jo, tak dobrý. Tak myslíme, že... Takže 2, 2. Teď Nikita pro mě. Tak jo. Za 7 sekund udělej 1 kotouč. Kotouč? Co to? Kotou? Kotou, no. Já můžu na zemi. Můžeš na zemi. 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3. Dobrý. To bylo lehký. Au. Já si trénuju totiž kotouly doma. Au. Ale nebojte, nechodím na gymnastiku. Možná budu. Tak teďka Nikita. Posuň se. Já mám vlasy. Jo. Takže 3, 2. Doufám, že to není slyšet moc. Ty musíš za 7 sekund zvednout tenhle počtář. Polštář. Tak počtář. 3, 2, 1, teď. Pohodička lidi. Jo, dobrý, já jsem vymyslela jak nějakou hloupost. Já vím. Tak jo. Já mám 3 body, ty taky. Vezmi si knihu a přečti 1 větu. Přečti A si... jakou knihu? No, tam nějakou. 3, 2, 1, teď. 1, 2, Větu. no, 1, 2, 3, 4, Adam Blada 5, 6, se okně opřela. 7, dobrý. Počítáme. Jsme hodní přesně. Ale jako jeden příběh, to je těžký, pak ještě No, najít. dobrý, stihla si to. Teď já Ty, Nikita, musí za 7 sekund obléknout tyhle brejle. 3, 2, 1, teď. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Jo, dobrý. Nevychlubuj se tady. Super, jo, můžeš si je pak. Retro. Já jsem si je taky nedala. Ty, halo, pro mě. Jo. Takže poslední. My jsme vám neřekli, kdo prohraje, tak dělá co, Nikita? Do komentu napište, kdo prohraje, tak něco vymyslíte, prostě nějaký úkol těžký a prostě ať si to užívá. My si dneska na to podíváme a dneska to zase natočíme, jo? Co zase natočíme, když to ještě Ten nebudu úkol. mít? Tak ale když to ještě nebudu mít v komentářích. Hele, já mám novou pyžamu. Lidi, já mám novou pyžamu. Když jste někdy neviděli, tak ty vole... Dobrý, Niko. Běž na záchod a zapni kohoutek a napij se. Cože? Běž na záchod, zapni kohoutek a napij se. Jo, já to 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobrý, stihla. Dobrý, a ty mi dáváš poslední úkol, ne? Já nevím, počkej, já se podívám. Jo, dává. Hraje Dánsko-Česko, je to 0-0. Do toho těší. Aha. Lidi, Nikita má poslední úkol, fanděte mu a nezapomněte napsat. A když ještě někdo neprohraje. Počkej. A na úkol jsme se prostě nedívali, co jsme měli mít. Nikita musí za 7 vteřin obléknout rukavici. Takže 3, Dej mi to. 2, 1, teď. 7, Do piči, 6, já jsem hodil obráceně. 5, 4, Ne. 3, 2, 1. No, dobrý. No, dobrý. A teď Nikita má pro mě poslední úkol. Ne, to všechno. Jak chci ještě? Ne, dobrý. Nikdo neprohrál, ale kdo bude chtít, tak pro někoho vymyslí úkol a napíše, pro koho to je. My dneska možná natočíme taky, vymyslíme nějaký challenge a natočíme ho. Možná. Tak, u příštího videa a papa. Čau. Možná s tou segrou. Čau. Čau.